Centrum Jana 23. pořádalo v sobotu 13. listopadu výrobu lampionů z petlahví spojenou s procházkou s rozsvícenými lampiony po večerním sílišti. Pod dohledem i s radou Olči, která celé odpoledne vedla, začaly na připravovaných petlahvích světlo světa spatřovat různá zvířátka. Další výtvory dostávaly podoby strašidílek, snějících se zubatých tváří. Prostě fantazie dětí i dospělých pracovala na plné obrátky. Výsledek stál za to, nad ním zářili nejen oči dětí, ale i dospělých, kteří původně měli být jen doprovodem. Nakonec se nechali tvořením unést i oni sami. Po skončení výroby lampionů, než se šlo ven, si děti ještě chtěli zahrát člověčné zlobse a pekseso a další společenské hry a samozřejmě si i zaspívali. Do vyrobených lampionů děti vložili bezpečné svítící žárovičky na baterie, přidala se šmůrka s hůlkou a mohlo se společně vyjít se svítícími lampiony na procházku sídlištěm. Všechny rozsvícené lampiony v podvečerním soumraku rozzářily oči všech, kdo byli na místě. Venku se ke skupince z centra přidali další děti, které měly lampionky sebou z domova. Byly to opět v radosti prožité společné chvíle, pohybem, hudbou i smíchem dostatečně proložené a nikomu se nechtělo domů. Poděkování patří všem, kteří přišli a přátelé z centra 1.23. se těší na další setkání, při kterém budou v sobotu 27. listopadu svojitou tvořit papírové ozdoby. Vyrobit si jakoukoliv papírovou ozdobu pro radost nebo i jako dárek může přijít kdokoliv z dětí i dospělých během celého dne od 9 hodin dopoledne až do 15 hodin. Těší se na vás přátelé z centra Jana 23., kteří děkují za dotační podporu programu městu Hlinsku, Pardubickému kraji a všem dobrodincům.